Także drodzy guys, jsme u hry Solace Crafting, Solace Crafting, to je ten prostě, máme tady další open world survival game RPG, který vypadá prostě hodně špatně a jak už se znáte, za 11 euro jsem si toto pořídil, abych to pak mohl vrátit, nebo nechat, což spíš to vrátím, protože si to myslím. A o čem toto hra je? Je to uvolněné RPG, možná nekonečné cestování, všemi se měli. Budete potřebovat základu, klasicky v open world survival game, potřebujete ano, základnu. Procházíte konečnou říši fantazii. Co tady máte? Vytvoří vlastní dobrodružství z 240 dovednostních uzlů a 4 stromy dovedností. Skrz hlavní zdroje se zvyší na úrovni každých 5. úrovně. Recepty, budovy, naší stavební systém, města, multiplayer, samozřejmě multiplayer. Jsem na to zvědavej. Jsem na to opravdu zvědavej. Já ten Steam po 10. 50. po mně prostě chce, abych se server list refreshing. Ok, ono se to má seklo, ty koko, to se seklo. Pecka no. Já jsem to nechtěl vypnout, Tady vidíte, jak to funguje, jo, ale nemohu věc z toho refresh listu a no, jak jsem to dal přeložit do toho, že jo, tak v češtině kvit bylo přestat. Díka. Tak schválně, jak přeloží Google odejít. Leave. Go to, go away. Takže přestat. Dáme projet do hráče, teda dáme vytvořit. Já se vsadím, že tu nevydržím 5 minut, jo. Máme ženu, ano, tu bych prosil. Dolní barvy, hlava, všechno. A to je hrozný, ta čeština. Jo. Ta čeština je fakt skvělá v té hře, no.
Modul překládáte, protože doslovně stačí jako obecně, ale... Jako upřímně, už teď mě to nebaví, jo? Já si budu muset na tu hru podívat potom na internet, ty vole, to jakož, to je hrozný. To je hrozná hra. Ono to nechce přeložit slovíčko nejhorší, to si děláte srandu. Já to lidi, já to nemůžu hrát. Já to fakt nemůžu hrát, ty varo. To fakt nejhorší RPG, ty varo, open world, co jsem hrál.